vyhlášení výsledku 15. ročníku soutěže požár, putovní pohár z Bořitov v požárním útoku. Nebo není to putovní teda soutěže v požárním útoku. No a začneme kategorii žen. No a máme tu 4 družstva, takže cena útěchy pro družstva na třetím a čtvrtém místě, nebo pro družstva, která nedokončila svůj útok, a to jsou děvčata z Kníc a z Černé Hory, takže prosím děvčata z Kníc a z Černé Hory, aby si přišli pro ceny útěchy za to, že přijeli do Bořitova a předvedli své umění, a doufám, že přijedou i příští rok a bude se jim dařit mnohem lépe. Takže trošku neálka, výsledková listina, ještě pro Kníce, dáme holkám výsledkovku. No a jdeme k druhému místu. Na druhém místě výsledným časem 21.38 se umístili děvčata z Černovic. Naopřejem. Tak Katko, myslím, budeš muset přijít ještě jedna, Katko, pojď, tak poberou to holky, jestli jsou tady ty houbičky. Vy máte houbičky na nádobí, pro vás kluci tady připravili. Takže to je druhé místo pro holky z Černovic a máme tu první místo. První místo výsledným časem 18.61. Umístili se děvčata ze Žerníků a tímto časem překonali rekord trati. Vlastně. Takže jste potles pro obu ze Žarnovníku, ještě jednou blahopřejem na domovku kategorii mužů. To zelené žilo hrozně moc dneska, chlapi, to mě nedělejte. No a jdem teda od chlapů, takže na 19. místě až na 14. místě jsou družstva, která nedokončila svý útoky, Ostrohu, Macochy, Mnichov, Žarnovník, Jabloněný, Horní, Poříčí, Černovice a... Takže to jsou družstva, která nedokončila svý útoky. A máme tu 13. místo a to obsadili mladí kluci z Bořitova v čase 45.23. 12. místo patří Bílovicím na Hané, okres Prostějov v čase 24.59. 11. místo pro Černovice B, 23.30 výsledný čas. 10. místo dneska pro Dlouholotu, výsledný čas 21.88. 9. místo pro Okroulou, 21.79. 8. místo dneska patří klukům z Maršely z Okrešťár nad Sázavou, 21.03. A máme tu 7. místo a prosím člena 7. týmu, a to je Němčice B, kluci z Němčic B. Skončili na 7. místě v čase 20.73 a odnesou si nějaké ceny odsud z Bořitova. Tak a jdeme na 6. místo. Na 6. místě výsledným časem 20.17 se umístili kluci ze SDH Černá Hora. Blahopřejem. I'm going to go to the hospital.
Tak a máme tu páté místo. Na pátém místě výsledným časem 20,12. Se umístili kluci z Netína, okres Žďár nad Sázavou. Blahopřeji. A jdeme na čtvrté místo. Na čtvrté místě výsledným časem 20,01 se umístili kluci ze SDH Lisice. Blahopřejeme. Tak tady mi nastupně vítězů, tedy opravdu pomyslné, a máme tu třetí místo. Na třetím místě výsledným časem, teď se mě to ztratilo, kluci ze Strahasíce, výsledným časem 19,65. Tak tento pohár určitě bude mít svý místo v hasičárně v Sivicích. Po dlouhé době, asi po roce, kdy v Opatovicích nebo po dlouhé se klukům zadařilo dát kvalitní čas, tak dneska opravdu pěkný čas, 19,65 pro Sivice a zasloužené třetí místo. No a máme tu druhé místo. Na druhém místě výsledným časem 19,16 se umístili kluci ze SDH Němčice, družstvo A. Blahopřejem. Tak a dneska nejlepší, nejlepší z nejlepších a vítězství, jak říkal parník, si zasloužili kluci z Hlubokého, výsledným časem 18.36, Hluboké ETS, okres Třebíč. Kluci, kteří to mají nejdál, než se dívám, Hluboké, kousek od Velké Býteše, asi tak 60 km bych řekl. Umí. A dokázali, že ten čas ze včerejška z Tasova nebyl náhodný. Včera v Tasově o 16. Nějaký drobný k tomu, ti vyšší teda ne, malější, ale 16.90, kvalitní útok včera v Tasově. Teda na lehčí terče určitě, ale dneska Hluboké to tvrdilo, že forma je a výsledný čas 18.36 si kluci opravdu vysloužili, zasloužili na to první místo, takže tím pádem máme celý předány nejlepším týmům a mě nezbývá za pořadatele, už já jsem se k tomu tady tak dostal teda. Tak vám všem poděkovat za pořadatele, že jste přijeli, doufám, že přijedete příští rok zás, nebo ještě tento rok na vánoční turnaj, nebo štěpánský, jak je tady v Bořitově tradici. No a těšíme se na vás tady v Bořitově 26. nebo jak to vychází, prosince na štěpánském poháru. Takže děkuju, šťastnou cestu, a příští rok, nebo ještě tento